Ahoj, vítám vás u dalšího videa, a to tentokrát u vlogu, s tím, že jsme se vydali na výlet, a to na prosek na Bobovou dráhu, a pak ještě pojedeme na mašinky, a to do Výtopny. Přijedeme ve vláčku. My tady akorát šplháme do kopce a Peťánko se to líbí, ten u toho usíná. My už se tady kupujeme jízdy a takhle tady pojedeme, já se těším. Oho. Teda, to je radost. Tak jo, tak jedete poprvý spolu? Leze po železe. Ještě můžeš. Super. Já jdu za tebou, jo? Poslední dva roky tohle je můj nejoblíbenější stroj na posilování nohou. Houpačka. My jsme teďka akorát byli na Bobovce a ještě tady na hřišti a teďka se vydáme na vláčky, na oběd a já už mám hlad, už se těším. Tak takhle nějak se cestuje po Praze s kočárkem v metru. My jsme teďka akorát v restauraci ve Výtopně a čekáme, až nám přijede jídlo. Přiveze ti to mašinka. Jo, dobře. Peťánko, a co si dáš ty? Co si dáš ty? No teda, pro koho to je tohle co? Je tady mašinka? Teda. A už jede zase pryč. Ahoj, papa, mašinko, papa. Takhle už nám přijelo jídlo. Kde? Co? Domeček má kde? Já ho natočím, jo? Tady má mašina takhle domeček. Tak je to od sebe. Ano, vám se si to otevře. Tady je. Vado, no jo, čtyřkolka. Hoho, to jsou autáky. No, to je dálkový ovládání. To je tank. Tak. My jsme se ještě stavili koupit Peťovi boty, takže to je dobře, že už jsme vybrali zas. A teďka jdeme do Hemlis. Kluci nám teďka akorát usnuli a my jdeme na procházku. Teďka jsme na Karlově mostě a tímhle bych ukončila dnešní vlog. Já se na vás těším u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj!